I got a song filled with shit for the strong-willed. When the world gives you a raw deal, set you off till you scream, piss off, screw you when it talks to you like you don't belong or tells you you're in the wrong. A proč bych tě měl zavolat? Proč už nehraješ? Nebo respektive ty hraješ, ale já když ti pošlu invite, tak ty se nepřipojíš nic prostě, tak na tebe už kašlu, no. Ne, tak já hraju srdíčka a tak, víš. Jo, jasně, jsem viděl, jak jsi hrál ty playgroundy s nějakým týpkem. Jo, s tím holubem, no. No, ale tak můžeš si občas zahrát s náma, dneska jsme dali 6 vinů za sebou. On s tebou nechtěl hrát, já jsem s tebou chtěl hrát, já jsem se chtěl připojit, ale on nechtěl, víš. My jsme dneska dali 6 vinů, Rune, 6 ve skvěle. Jo, můžu se jít najíst a pak ti zavolám. Jo, ale poslouchej mě ještě, volal jsem ti kvůli tady tomu, volal jsem ti kvůli Minecraftu. Hraješ furt Minecraft? Ne. A byl by si ochotný si ho stáhnout? Mám ho stáhlý. A kdyby jsme měli natáčet film, šel bys do toho zase? Jo. Sice Javiera už nemáme a ani mít nebudeme, protože ten negr se neozývá nic, ale... Uh-huh. Už našel jsem dva týpky, který hrajou Fortnite a oba dva mají Minecraft Origo. A jsou ochotní do toho jít, takže bychom mohli dotočit tu zombie apokalypsu, ten poslední díl. Mhm. Hele, tak můžu se jít najíst a pak mi to všechno řekneš? OK, ale Rune, chci tvůj souhlas a prostě půjdeš do toho. Jo. Dobře, já ti budu věřit. Tak zatím čus. Díky. Čau. Nemáš zač. OK, lidi, takže sami jste viděli, co se teda bude dít. Teď už o tom víte i vy. Budeme, vlastně dotočíme ten náš Minecraft film a já doufám, že se nám to povede. Sice jsme přišli o hlavního herce, ale respektive jednoho z hlavních herců, my jsme byli tři, ale vůbec nevadí. Máme dva, tři záložní, jo. Bude to super, takže se můžete těšit, nevím kdy, bude to co nejblíž. Můžete se určitě těšit na to, až vyjde ten poslední díl a pokud se vám ten poslední díl bude líbit, což si myslím, že jo, protože kvalita zvuku, kvalita střihu a všeho se zlepšila. Takže bude to navázáno tady na to. Já vám to musím najít. Tady na to to bude navázáno. A vlastně pokud jste to viděli, ten konec úplně tady. Tady ten konec, tak určitě víte, o co se jedná. A já se na to těším jako prase, takže já se fakt na to těším. Fakt se na to těším a jo. Nemůžu se dočkat. Pokud chcete být trošku v obraze, protože nevíte, co se stalo, tak se koukněte. Teď vám to pustím, ten úryvek. Asi takhle proběhl tady, mi říkal kámoš. Tady takhle proběhl. Že byl hrozně divnej. Že jsem mu nějak nezdal, víš, protože to oblečení. OK, lidi. Já doufám, že se těšíte tak jako já. Já se hrozně těším, konečně mám herce. Jsou to týpci, který jsem našel na Fortniteu. Doufám, že vy dva se na tady to video zrovna koukáte. A určitě zanechte like. Čau.